To je dobrá, ale nevím, co mám říkat. Jdeme dát crossbar challenge o omylku a kdo prohraje, tak se kupuje, že jo? Oh, DD, oh, what it is? Oh, DD, what? Nazad! Na 10. pokus. Akorát, že vůbec. Also, smash that like button and click the bell for notifications. And also, remember that Like button. I want you to strangle the life out of it and from its like button family. I want the like button's kids to see you in their nightmares. To jdu sledovat. Tak to nechám měkký. Tak určitě. Lízlo. Ne. Ty máš jedno, no. Chlape, ty máš jedno? Ty máš jedno. Aha. Ta byla, ne? Jedno? Dívej. Teď zandám, že tu táč břevno. Akorát, že vůbec. To je ten, kamo? Ten poletí. Počkej, jak? Rooney, pičo. To Rooney. Rooney sees roll out. Oh, it's in the net. Oh, it's in the net. A teď. No, prokajdu, dej. Jenom byl měkký, no. A Davide, pro balónek, který si zakop. Já už to neviděl, ale někdo za domů. Akorát, že vůbec. Je tam. Vidím, kámo, ale mě přímo pocím. Já v životě tam nemůžu vlastně. Dobré, update. Přišli jsme o balon. Praskl. Tak určitě. To nemáme balon, kámo. Nemáme balon. Crossbar? Crossbarek? Vyň, tak? Jo. To si děláš prdel? Trénovat, že jsem přesně ten typ jako na trenéra. Zdeněk Hruška, vole! Pojď sem, kam jdeš, vole? Kam to chceš? Here we go again. Nevím, jak daleko jsem. Poslední disciplína. Teď to bude, že freestyle. Freestyle břevinko. A je to první tam nedá. Tento perfektně kope. Říkal. To je debil. Běž pro to! To je můj míč! Měl taky přitažený na zadní tyč. Fakt dále. Ale fakt. A on se to odrazilo potom. A...